Vršek. Co vy? Jeden s bratrem, druhej se mnou. Vy spode mi na dvama. To je běž vladil. Nebo který osmyslel? Jo, se mnou. A oni nesaďte, vy kokoti. Já jsem viděl, že čumí na ten svír, než jsem po něm chtěl dovolit. Já jsem neviděl ani ramena. Já jsem byl krpil na šip. Jo. Jsme neviděli co, ani jedno rameno, a on koukal na ten svír, tak to bude jako jíklo. Stane se. Jo. Ale co, co to tam dostali teda? Takže první mrtví byli tady odsad. Co to měli tady vyškodat. Nevidíš nikoho? Ne. Tak to rozhodl. Ty se půjdu matinu. To je ten písek, to je nejlepší. Kurva, mám. Ty vole, ale věděl, že to je.
tlačítkem dozadu. Tak to už si dělá prdě, že se netrefnil na to nejčí, vole. To kilometr bude mě, vole. Johnny, ty čo mě právě dělat, to mě z kilometr nedala, vole. Tak, jak mám řeknu ti? Jdi! Dobrý. Tam je náš Baša! Tady už se na mobil. To trvalo, ty vole. Víte o tom, že vás tam je jak much, ty vole. Enzo! Poza rohu raduje se to zkus. No to je dýmovní, to je dobrá, ale v píču vidím i já, no. To je pěkný, vole, trně tady jsem sám a buď tady jedná se hološ kroke. Tak si pojď zalehnu na střed. Vyčele, ten, ten, to mi řekni, vole, že tady pozdě, vole. Když do mě si... Pojď. Tu zásobník už, vole. Nemám, já jsem ho trefil, ale... Víč, Ty vole! Jo, já jsem tam vzal.
Já jsem tě neviděl, jak jsem zatím volat. Já jsem zahlíd, jak mě nemám bude běžit. To je základ. Nevím si to, já jsem myslel, že proti mě teď běží, vole, se to je vraka, budou hovno, vole. Tak to skvěle, vole. Ale jí běží někdo proti mě na to drepu. Nevím, běžel za mnou, oni představte to, pičo, teď frajer, vole, náš, já jsem ho neviděl, že letí tam, a najednou vidím hlavu, jak běží proti mě, vole, tak jsem mu nahlul a zjistil jsem, že to je můj, vole, už to nezvidím vracel, vole. Když se postupoval nad ním a zbyt toho nejak, když jsem to by někdo zvolal.